Čau lidi, vítám vás u druhého dílu pořadu Sveglift. Dneska si budeme povídat o sportu, kde si práh bolesti neurčujete pouze vy sami. Ale dost záleží na tom, jaký oproti sobě máte soupeře. Řeč je o boji v ringu. Co bych dál dodával? Dneska to bude bolet. Pojďme za naším dnešním hostem. Dámy a pánové, náš dnešní host, trenér MMA fightu, Pavel Števko. Čau Pavle. Tak prosím tě Pavle, já jsem tě teďka uvedl jako trenéra MMA zápasu. Prosím tě, definuj nám nějak ten sport, který ty se prostě zabýváš a co vlastně trénuješ. No, tak MMA zápasy, vzniklo to někdy kolem 90. let v Brazílii. Bylo to hlavně kvůli tomu, že se furt tak nějak dohadovali ty bojové styly, co je lepší, jestli karate, judo, jiu-jitsu, box, zápas a podobně. A v podstatě neměli žádný pravidla, do kterých by se vešly všechny ty sporty. Tudíž udělali vlastně, když se tomu říkalo vale tudo, tak udělali zápasy bez pravidel. Teďka se zaměřuji samozřejmě na to MMA, ale jakoby začínal jsem tím brazilským jiu-jitsu kdysi dávno. Jasný. Tak prosím tě, mě by teďka zajímalo, prosím tě, jak a kdy vlastně se s tomu dostal prostě k takovému sportu? Kdy jsi vlastně zjistil, že se ti tohleto líbí, ten boj prostě v tom ringu? Jo. No, tak to jsem zjistil asi v 15 letech, kdy jsem začal s tajským boxem. To teda nebyla moc moje doména, skrz mojí postavu, že jsem menší, podsaditej. Tak to nebylo úplně ono, ale bavilo mě to, rány mě bavily. Pak jsem se dostal na práci do Holandska, tam jsem čuchnul k tomu brazilskému jiu-jitsu, což byl vlastně zápas jako mi na zemi, kde jsou hlavně škrcení, techniky, páky a podobně. To mi bylo mnohem blížší tomu tělu. A pak jsem se trochu vrátil, protože jsem na té zemi začal ještě mlátit ty lidi. Jasný. A prosím tě, takže bylo to tak, jako že nejdřív jsi na to někde koukal a zalíbilo se ti to, nebo jsi to rovnou vyzkoušel a v tom si našel tu záruku, vlastně, že to je to prostě, k čemu se chceš věnovat? No tak nejdřív jsem, říkám, to bylo tím tajským boxem, tam jsem pár ran ochutnal, začalo mi to i chutnat. Chutnat to je jakým zvláštní trénink. Je to takový termín, který se trošku používá pro ty lidi, že spousta lidí přijde na trénink a chtějí jenom rozdávat rány. Jasný. Ale musím si je naučit taky přijímat. No. Jasný. Takže já vždycky mám proto takový díl, že musí začít chutnat ty rány. Takže se doma svojíš mají rád, tak třeba... No prej to je určitá uchylka, akorát prej neprojevujeme doma s manželkou, ale hold na tréninku. Jasný. S klukama. Tak ty jsi prosím tě vlastně jako byl i dobrý zápasník, dejme tomu, takže jak jsi prostě přišel na to, že chceš trénovat ostatní lidi, předávat mu své zkušenosti a určitě to prostě. No tak s tím dobrým zápasníkem, to byla prostě doba, že... No myslím to jako, že máš si nějakou kariéru. Mám prostě za sebou určitě nějaký zápas, je v jiu-jitsu, v brazilském grapplingu i v MMA, ale můj problém byl právě, že jsem neměl trenéra. To byl největší problém, že můj trenér byl... Samorost jako vlastně. No, vždycky jsem někde trénoval, ale neměl jsem svýho jakoby head coach nebo hlavního trenéra, takže na mnou nikdy nikdo nedohlížel, tudíž jako zápasník jsem byl vždycky poloviční, protože jenom opravdu výjimečně někdo může se sám připravovat na zápasy. A tím, že jsem měl trenéra v Holandsku, což bylo 1000 kilometrů, takže prostě tak nějak jsem do všech zápasů šel, trénoval jsem se sám. A, takže bych řekl, že úplně jako dobrý zápasník ne, ale spíš jsem potom přešel na toho těm mladším, abych já mohl dělat toho trenéra a abych já jenom dotáhnout někam vejš v tom sportu. Takže ty lidi, vlastně, který trénuješ to, co oni dneska mají, tak ty si vůbec neměl teda? No, neměl, vůbec. Takže, ty jsi prostě se věnoval tomu fightu, nějak ti prostě napadlo, že začneš trénovat ostatní lidi a chci se ptát, jako děláš to s tím, jako, že prostě máš nějakou vizi, že bys chtěl prostě vytrénovat nějaký dobrý bíce, nebo prostě to máš, jako, že tě to prostě baví a kdo přijde, tak ho budeš prostě trénovat? No, tak asi hezký by bylo mít nějakýho bíce a dotáhnout to s ním daleko, ale tenhle sport je tvrdý, fakt bolí a málo kdo u něho vydrží. A mě už jako pod trenérem prošlo rukama stovky, určitě stovky lidí. A ten odpad, když to tak řeknu, těch zdí, je tak obrovský, ale tak obrovský. A už mě tak nebaví trénovat znovu ty začátečníky, že už jsem to přepinknul na jiný. A už se v podstatě soustředím jenom na ty borce, kteří by teda měli zápas. Ty vidíš prostě potenciál a nějaký smysl, že prostě... Přesně tak, ale naše generace nebo generace těch zápasníků už bohužel dneska mají rodiny, už to trénuje jenom okrajově, přijdou si občas pinknout. A v jisté době, když jsem měl pod sebou 16 zápasníků aktivních, tak ta doba už je dávno pryč. A zpátky jsme se museli začít zaměřovat na ty mladší. A vypadá to, že teďka nějaký talenty, 2, 3, jakoby máme, takže tam myslím, že ten potenciál je to s nima dotáhnout daleko. Jasně.
Tak, prosím, Pavle, zažil jsi fakt jako nějaký kopy, to prostě, že tady byl nějaký člověk, že si prostě řekl, na to nemám nervy, prostě jdi, už prostě jsem se nevracej. Nebo někoho naopak hodně agresivního, že by to šel fakt tak moc, že jsi prostě řekl, tohle to není prostě místo pro tebe. Já myslím, že už jsem zažil asi snad všechny možné různý typy to bojovníků i nebojovníků, i ty si tady byl. Takže to kopy to přeskočíme. Já jsem byl ten bojovník, to je jasný. Kopy to, tím, že to MMA je tak obsáhlý, že v podstatě, jak říkám, je tam trochu boxu, trochu thajského boxu, zápasu, trochu juda, trochu samba, trochu brazilského jiu-jitsu, tak každý má talent na něco jiného. Já třeba jsem vždycky byl spíš ten zápasník, spíš ty techniky a ten zápas, a až ve 30 jsem se učil u pana Schejbala prostě boxovat, hrozně pozdě. Jo. A to je těžký, prostě já preferuji zem, boj na zemi. Jasně. A v tom jsem, když to řeknu, jakoby odborník na boji na zemi. Ale museli jsme se díky tomu prostě učit ten boj ve skle. Protože to je prostě kombinace všeho. Přesně tak. Ale já jsem v boxu, říkám, ve 30 čuchnu konečně pořádně si myslím k tomu boxu, že jsem pochopil, o čem to je. A taky ten sport, kdy je úžasný, jako technický. Ale jeho bych řekl, čím dál méně, jako v České republice toho kolik. A fandíš někomu jako nějaký jakoby star, tam několičku teda v tom boxu třeba? Pro mě to úplně nebyla, jako, nebo není ten sport, který bych vyloženě sledoval aktuálně, ale spíš mám takový ty legendy, co byly, a určitě Roy Jones Jr., to jsou zápasy, na který se vždycky prostě podívám, motivace. Mike Tyson určitě taky, protože takovýhle zvíře. Uši, že jo? Asi má rád ty uši hodně. Ne, ale myslím, že takový zvíře, jako když on měl, byl na vrcholu kariéry, tak takový jsme neviděli, asi toho nevidíme. Jako bylo. Takže obdivu v určitý stránce toho boje. To, co se událo za 200 let boxu, a jaký zažil progres po té tréninkové stránce, tak to samé se stalo s MMA za 20 let. Takže to je desetinásobně větší rychlost, co se týče té progrese, technik, strategií, tréninkových metod a podobně. A je fakt, že MMA dneska na takový úrovni, že naše tréninkové přípravy, ať fyzický nebo i jiný, používají právě boxeři nebo i jiný úplně sporty silovějšího charakteru, jako jsou třeba zápasníci, americký fotbal, rugbysti a podobně. Určitě to má obrovský rozmach, sice ne v České republice, protože Česká republika mu zanehrává bojovým sportům, nebo prostě Češi, my jsme takový pokryci, my si hrozně hrajeme na ty jako humanisty obrovský. Jasně, a jen to třeba tím, jako, že jsme prostě lidi a já jsem dřinu jako moc nemyslím obecně. Já myslím, že dřinu docela i mají Češi rádi, ale teď bych spíš byl u toho, viděli tu agresivitu si myslej a házej, ty předsudky tam hodně jsou. A já nechci moc jakoby spekulovat o tom, jaký jako národ máme povahu. Jasně, dobře, tak tím se jenom ty zabývat. Na to si udělá každý z názor sám, že asi. Tak Pavle, prosím tě, při tom zápase, jaký bylo nejhorší a nejbolestivější zranění, co si prostě utrpěl? Tak při zápasech popravdě jsem měl asi tak možná 2-3 úrazy, ale nejvíc úrazů mám vždycky z tréninku. To bez spodu, protože jsem měl trhlý obočí, zlomenej nos, chrupavku a to bylo asi všechno ze zápasu. Ale co se týče tréninku, tam je rozhodně nejvíc zranění na tréninku. A jakoby, že to se budete tvrdě, jako, že spíš někomu něco ukazuješ, tak se třeba stane, že tě omylem praští nebo takhle, protože oni do toho musí naplno, aby se natrénovali, že? Ne. Já myslím, že nejvíc úrazů, a to nejenom teda mě, ale se stalo asi všem. A to asi všichni znají i z jakýkoliv jiný sportu. Když jsou na sjezdovce a řeknou, tak pojedeme ještě naposled. Jo. Když jsou na tenise a řeknou si, tak si dáme ještě poslední. A nebo když my jsme tady na tréninku, řekl jsem si, tak ještě poslední sparing. Tak přesně po těchto slovech bývá, tak říkám, 90% úrazu. Jasně. To už je vždycky přes a už se to nemá, ale to je asi v každém sportu. Nejvíc v mém případě asi trpěli kolena, a to už bylo do toho brazilského jiu-jitsu a grapplingu, kdy se hodně dělají páky na nohy, takže z toho mám teda utržený oba křížový vazy, úspěšně odoperovaný. A teď už to funguje zase. Takže ne z toho, že ti někdo pořádně flápne, ale že ti prostě... Ne, vůbec, jako z těch úderových technik, jakoby říkám, tam maximálně bylo nějaký roztrhlý obličí a párkrát znamená chrupavka nosní, ale nejhorší tyhle ty bazy jsou v těch... Ty o tom mluvíš tak, jako by to bylo úplně vlastně jako chřipka prostě, která za týden odezná. Pár chrupavek zlomaných. Po 14 letech manželství, kterým jsem počítal. Takže manželství nejtvrdší sport, jo? Já myslím, že to sport už dneska není, ale je to nejtvrdší určitě. No. Jakou ty máš, Pavle, prosím tě, vizi, kam bys si chtěl, abys se na ten sport dostal? No, tak to je asi trošku pohádka, ale já nevím, jestli to přímo vize, kdy to byl sen. Asi to trošku spopularizovat, aby lidi věděli, že to nedělají jenom ty vymlácený hlavy. Ten sport je fakt technický, je hodně o tom sebezapření a samozřejmě dřina, ale tak to je každý sport, který se začne dělat na nějaký vyšší úrovni. Jasně. Teď se tam zase na tebe budu cílit. Máš prosím tě ty ještě jako osobně, prostě jako zápasník nějaký prostě cíl, že bys chtěl vyhrát nějaký fight prostě? Že se to bys chtěl dokázat ty sám? No, už mám 4 operace kolem.
dvě děti. Ale určitě tam něco je, prostě, co bys ještě si chtěl fakt zkusit, prostě, nechciš na starý kolena prostě, na ty tvoje operovaný kolena. Mám nový kolena teďka, takže u mě v pohodě. Já jsem nad tím ještě přemýšlel tak dva roky zpátky, že bych ještě chtěl zápasit. Ta touha tam je obrovská furt, ale tím, jak to MMA jde i u nás hodně nahoru, tak já myslím, že bych se asi k tomu nevrátil. Takže dejme tomu, jako roky měl svýho Mikyho, tak ty bys taky potřeboval nějakého svýho Mikyho, aby ses ještě účastnil na toho. Přesně tak, asi takhle by se to dalo říct. A nebo by to muselo být smluvený, aby se tam neskazovalo a jelo se v těch normálních váhách, tak tam by ještě to připadalo v úvahu. Tak to by byl nějaký zápas na ulici asi, ne? Prostě. Takže vážíte, co vážíte, pojďte se. Tak to určitě ne, na ulici. Tak a tohle, proč si myslíš, že by se jako lidi měli věnovat takovým prostě sportům? Jakoby nemyslím teď za sebe, ale prostě jakoby obecně lidi, jakoby masy. Tak určitě každý k tomu může mít jiný důvod, ne každý bude zápasník. A myslím si, že to ani není jakoby poslání od jakéhokoliv sportu, aby každý závodil byl mistr světa. Ale myslím si, že si to určitě najde tu skupinu lidí, která prostě má ráda dřinu, bolest, dobrý pocit z toho a určitě nejenom chlapy. Jasně. Tak zrovna boxeři, kteří si zkusili, a profesionální boxeři, kteří si zkusili MMA trénink, tak pak řekli, že 12 kol v ringu, v boxu, je úplně procházka růžová. Čajček, prostě. To je prostě nic. A slyšeli jste Pavla, furt mluví o té dřině, a o tomhle je ten náš pořad, takže vidíte, dřina prostě, to je základ všeho. Ale musí být odměna, a naše odměna po tom tréninku je tamhle vedle za šatnama, tam je sauna. Já myslím, že doktor potom nějaký už. A já už jsem v takovém věku postupně zjišťuju, že já se nejvíc těším na to sám trénink, ale třeba tu saunu, ale to si musím zasloužit tím tréninkem. Tak a využil jsi tady ten sport prostě v reálném životě? Nějaký situaci prostě? Každodenně manželství, to prostě... Teď nemyslím to manželství, myslím teda pak jako prostě na té ulici, dejme tomu... Tak paradoxně, kdybych teda zkrátil můj životní příběh, tak v 15 letech mě zbyli 4 kluci, docela obšeredně. To nebylo asi 14 nebo 15, tak jsem začal dělat ten thajský box. A paradoxně od té doby jsem to nemusel použít. Tak to je dobrý. Takže byla to vlastně nějaká taková motivace, že jsi prostě chtěl umět ubránit? No, v podstatě tím to úplně kdysi začalo, mohlo by se říct. Zmínil jsi nějakého agresora, prostě nějakou storku, že jsi zažil? Ne, tak vždycky sem přijde pár... Chodil jsem různý lidé. A občas se stane, že sem přijde někdo, kdo má takovou tendenci si něco dokázat. Většinou to jsou lidi, kteří buď to jsou... Že nemá přemožitelé vlastně. No, protože třeba na diskotékách nebo na dveřích někde nemají toho přemožitele a jsou vyhlášený a mají tu tendenci si to jako dokázat někde jinde. Tak já tady mám nějakého šikovného kluka, on má 70 kg. Takový bubené. A na něho si každý vyskakuje kdekoliv. To vždycky jako jim tam dám na rozpinkání. A když má někdo 120 kg, 110, 100 kg, 70 kg, tak si myslím, že dobrý, nic. A pak odcházejí teda potutaný obrovský. Hodně bytý, tak máte hlavně technický sport, když hlavně techniku, tak můžeš mít kilo kolik. Technika, rychlost a prostě měšák je vždycky vyvede somilu. A přitom něžně a odlesně. Pavle, myslíš si prostě, že ta dřina má smysl jakoby v tvých očích? Cítíš, že to s tebou udělalo lepší člověk, že to někam posunulo prostě v životě? Tak takhle filozoficky jsem se na tím nezamyslel, ale asi bych to úplně otočil. Když nemám 14 dní trénink, tak začnu být nervózní, nebrle. A není mi dobře. Jasný. A není nic krásnějšího, než přijít domů z tréninku a z té sauny. A když tak trošku zvoním vnísek a tělo bolí, mám prostě to rád. Takže už je prostě z toho zvyk. Z toho už je jasná droga prostě fyzická, že prostě bez toho se nedá být. Zkoušel jsem to nahradit spousta jinýma sportama, protože občas byly období, že nebyl s kým trénovat. Ale prostě tohle je moje srdcovka a žádný jiný sport mi to nenahradí. Takže slyšíte, že nemá smysl? To bezesporu. Pro mě každopádně. I když to bolí? To musí bolet. Když to nebolí, tak to není bolet. A když to bolí, tak to roste. Tak máš ty pohled prostě nějakou životní filozofii, nějaký oblíbený moto, citát, čím ty se prostě řídíš? Nemám. Nemám, nepotřebuju, protože to je prostě můj život. To zápasení a to trénování. A pod jakýkoliv moto se dá schovat cokoliv a určitě bych byl hodně oblíbený, ale prostě dělám to, co mě baví, bez čeho nemůžu být. A snaží se to dá určitě co nejvíc. Přesně tak. Tak Pavle, prosím tě, máš teďka nějaký svůj prostor, vzkaž lidem, co chceš. Tak určitě bych všechny vyzval k tomu, aby si zkusili sport, kterýho se klidněji bojí, nemusí to být tenhle. Nemají tu obavu zkusit něco nového. A přijďte si to určitě zkusit i k nám, protože já jsem fakt hrozný miluč. Já nikomu neublížím. Pavle, já moc děkuji za ten rozhovor, fakt díky, že jsi do toho šel. Doufám, že jste si z tohohle opět něco odnesli. A teď Pavle, konec kecání, musím něco ukázat, ne?
nějaká prostě tajná technika, kterou bych mohl prostě kdykoliv použít, jakoby, na uši, co? Jako jedna z nejtajnějších, prostě párit mám rukávu. Ale nesmíš to nikdy nikomu ukázat, jasně. Dobře, ale je to prostě na ulici, že jo? Ty se ptal hlavně na tu ulici, jo? Jasně, já si chci dělat... Já tě vidím a je mi to jasný. Hele, to je prostě nejdůležitější toho postoj, jo? Postav se do rány, abys měl bytelný pořádný postoj. Tak, dobrý. Jasný, no. Jo. Dobrý, cítím se bezpečně. Vždycky se hlavně bojíš rány, že jo? Je to tak? Bojím se rány. Jo, ty se pak bojíš rány. No, co ty nebudeš mlátit? Tě, nebudu mlátit, jo. A když se postavíš pořádně, abys měl nabitou zadní ruku, jo? Máš to připravený? Mám, no. Myslím, tak, že jsem ready. A hlavně musíš sledovat toho soupeře vždycky, je to asi. Sleduju tě. Jo, tak bacha na ty nohy, máš rozházenou tančku. Oh! Já jsem čekal, že mi podkopíš nohy, ty vole. Tak ty jsi mi jim. A nikdy ty nikdy nedělej, to je fakt tajný. Tajná technika, to uvidí tisíce lidí, teď si každý bude vědět, na co si má dát pozor. Takže já doufám, že se vám tato epizoda líbila. Odkaz na stránky tohoto klubu najdete pod videem, stejně jako více informací. Nezapomeňte nám tuto epizodu komentovat na Facebooku, odebírejte náš YouTube, sledujte náš Instagram a mějte se pěkně. Já se teďka půjdu někam doléčit. A nemyslete si, stálo mě to sice hodně úsilí, ale stejně jsem nakonec všechny složil. Mějte se pěkně, swag! Makej, to vydržíš, už jenom 5 minut! Dobrý, teď už...